Ahoj, vítám vás na dalším dílu Kafemlejnek a sedíme tady v Seznam.cz a máme dva hosty, Petra Nováka ze Zboží.cz a Martina Baka z Mapy.cz. A prvním tématem bude Zboží.cz. Tak, a ještě než začneme, necháme nejdřív hosty představit. Ahoj. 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 Tak, já bych vás teda poprosil, jestli byste každý nemohl říct jednu, dvě věty o sobě a potom bychom rozproudili teda hovor a máme tady ještě samozřejmě okénko pro našeho sponzora, Lázeňskou pražírnu kávy. Tak, jestli vás můžu poprosit? Jo, tak já se jmenuji Petr Novák, dělám Seznamu podle mě už tak 6 let na zboží.cz, což je věc, kde si můžete koupit různý zboží a vlastně teď funguji jako vedoucí vývoje těchto služby, nebo přesně řečeno divize e-commerce, což je vlastně divize, ve které je zboží. Díky. Martine? Já se jmenuji Martin Bak. Na mapách jsem asi 6 let, v Seznamu asi 12, takže nějakou polovinu času toho jsem na mapách. Mám na starosti pár kluků a jedno děvče. Už to není děvče, to nevadí. Mám na starosti zkrátka jeden vývojový tým tady v Praze. Těch týmů je tam ještě víc, o tom se když tak potom pobavíme. A mapy každý zná, to je Love Brand, takže... No my jsme si říkali, že bude zábavnější, když tady budeme mít, přestože teď to bude zaměřený hlavně na Petra, tak když tady budou kluci oba, oni jsou strašně vtipní a dělají si jako přehrávky, tak to bude takový jako mnohem přirozenější, když tady budeme v plný sestavě. My jsme samozřejmě velmi přirození. Tak. No a Petře, ještě tady, aby jsme učinili věci za dost, mám... Kafé. Pokračujeme v kvízu, hele. Schválně jsi si sdělal na Lázeňský kávě, Akademii kávy. Tak jsem vůbec nevím, že tam je. No, tak jo. Za to, ale jako piju, lidi se mi občas ptají, a proč se jako necháváte sponzorovat? A já jim vždycky říkám, kafe. No hele, oni mají takové jakoby krátký intro, že ti každé, já nevím, asi pár dní pošlou do mailů nějaký jeden topic z té Akademie kávy. A tam je plno jako zajímavých drobností. Jo. Tak schválně já tě vyzkouším z něčeho, co jsem se tam dozvěděl. Jestli pak víš, po jaký době nebo jak dlouho bys měl nechat kávu odstát po té, co se upraží, než ji začneš? 14 dnů, ne, tam bylo nějak. 4 až 7 dnů. 4 až 7 4 dnů. 8. Aby tam odešel ten oxid? No, přesně tak. Proto tam dávají ten výfuk, že? Ten výfuk je tam proto, aby mohl připonět. A jak bys měl kávu skladovat, to víš? Ve skříni. Ano, v chladnu, v suchu. A hlavně ve vaku. Jo, no jasně. No ve vaku úplně ne, ale by se nevytrala, aby nevyčmych. Přesně tak. No a... Já ji moc neskladuju, já ji vždycky nevypiju. Jako to balení. Jo. No a jak dlouho po pražení by si měl, jako do jaký doby by si měl celou vypotřebovat? To já si musím příště připravit. No? Nevím, já to stihnu tak do měsíce. No. To děláš správně, pak už to není úplně přesně. No, takže jako, do měsíce. Zkoušel jsi někdy rok starý kafe mletý? No, tak skoro bych řekl, že určitě jo. To bys poznal. Já jsem slyšel, že mletý kafe vydrží asi 15 minut. Pokusuj to. Já mám melu ručně, teda já mám buď jako stroj, anebo melu ručně. Ideálně namlíte sně přičím. Takže nemáte jako archivní. No, já myslím, že ve skříni mám mletý kafe archivní. A asi bych už měl. Tak jo, tak to bylo naše malé okénko. Tak. Přišel jsi samozřejmě nepřipravený, to jsem ale jako čekal. Já jsem vždycky. Tak příštím díle mě to můžeš zase odjistit. Tak já připravím dotazy, který nebudeš vědět. Dobrá, tak jo. Tak a teď jdem na to zboží.cz. Super. Mohl bys někdyž tak jakoby říct, jaký byly začátky? Byl jsi úplně od začátku toho projektu? Ne, nebo... Zboží je, podle mě se znamu tak 15 let, to je jako hrozně stará služba. 20, ne. Možné to je. Já jsem samozřejmě taky nepřipravený. Ale vím, že zboží je tady jako hrozně dlouho. Je to jedna z těch věcí, které vznikaly, jako když se překlikávaly různý statické stránky a posílali se jako requesty, pak se čekali na celá stránka, teď už je to všechno moderní, JavaScripty a tak. Že se čeká stejně dlouho.
některé ty komponenty jako ještě to dlouho pamatuju, mám pocit. Já myslím, že v roce 2000 už bylo zboží. Že vlastně ho zavedlo, vím, že ho zavedlo Jigsaw v nějaké době, to bylo už taky to, že měli jako zboží Jigsaw.cz a že v nějaké podobné době zavedlo to a to bylo podle mě 2021 pravěk. Je to možný. Hele, tak můžeš já se koukám do budoucnosti totiž. Ne. Jasně. Hele, můžeš nám teda nějak jakoby přiblížit, co všecko za tím zboží.cz za tou fasádou se skrývá, protože že jo, to není jenom ten jenom ten e-shop v uvozovkách, ale plno procesů jako zatím určitě. No, některý lidi, možná nějaký diváci třeba mají občas nějaký e-shop, takže vědí, že kromě toho elegantního uživatelského, jak říkáš, e-shopového webu, tam je ještě nějaká administrace, kde si vlastně, pokud mám e-shop, můžu nastavovat různý parametry typu ceny dopravy, dodání, a vlastně i biddingu, protože zboží je ve své podstatě jako takový slepenec, nebo ne slepenec, to zní ošklivě. Je to skvělá kombinace. Slepenec. Je to skvělá kombinace full textový vyhledávání a PPC služby a kombinuje tyhle ty věci, protože vlastně na pozadí je nějaký full textový vyhledávač, který vyhledává v názvech, popisech produktů, vyhodnocuje relevanci toho, co když tam napíšete, aby jsme dodali nějaký produkty, které jako jsou to, co vás zajímá. Za mě celkem zajímavý příklad je, spousta lidí by řekla, že když zadáte jméno nějaký značky, tak chcete vidět všechny produkty té značky. Ale ne vždycky to tak platí. Třeba zjistíte, že kolo je značka pisoáru. A spousta lidí, co napíše do zboží kolo, nechce vidět pisoáry, chce vidět kola. Hmm. Takže je potřeba vyhodnocovat relevance těchto věcí, takže my... Tam jeden if. Je tam? Myslím si, že tam jsou aspoň dvě takovéhle věci. Zbožá produkťáka. No dřív tam byla sada různých takzvaných magických ifů, který vyhodnocovali nějaký váhy. Teď už tam podle mě je nějaký XG Boost model, který vyhodnocuje ty relevance. Takže to je jedna věc, je tam hledání. Pak zatím je nějaký účtování a vlastně účtování je nuda, to prostě se proklikne, strhnou se nějaký peníze někomu. To, co je tam zajímavé, je párování nabídek na produkty. Vlastně když jste e-shop, tak dodáváte zboží nějaký XML feed, kde jsou věci, které vy prodáváte a tomu my říkáme nabídky. Takovýchhle věcí máme, já nevím, stovky milionů. A ve chvíli, kdy vy jako e-shop něco prodáváte, tak spousta těch nabídek jako představuje jednu a tu samou věc. Jo, když máte, nevím, hrníček asi se moc neprodává, nějaký určitý typ telefonu, tak vy si to najdete a to je produkt, který máme v naší databázi. A k tomu my hledáme věci, co prodávají e-shopy a je to ten samý telefon, ten samý typ, paměť, všechno, barva. A ve chvíli, kdy vy si rozkliknete ten produkt, tak my vám pak ukážeme nabídky, které jsme napárovali na tenhle produkt. Takže je tam celkem jako nějakým strojovým učením trénovaná věc, která bere jednotlivé nabídky a snaží se zjistit, je to tady tenhle ten telefon, je to nějaký jiný telefon, je to tady tenhle ta pneumatika, nebo je to něco úplně jiného. A to je vlastně zase další věc, co je v srdci toho zboží. Nějaký párovač nabídek a produktů. Hmm. A co tam pak je dál, nějaký databáze, tak to je asi běžná záležitost. A jak probíhá učení toho té umělé inteligence, jakože zrovna tyhle ty dva telefony je ten stejný produkt a tohle to znamená varianty, jakože 8 nebo 64 GB paměti. Ty varianty a produkty vlastně zakládají lidi, to je, máme nějakých 30 administrátorů, kteří vlastně hledají kandidáty, nebo dostávají nějaký kandidáty slepenců nabídek, sluků nabídek, co by mohly být jeden a ten samý produkt a koukají se, jo, tohle je dohromady nějaký produkt, který my tu nemáme a oni z toho založí produkt. A ty zároveň k ním explicitně kontrolují, jaký parametry ty věci mají a vytvářejí i u nějakých produktů varianty. To znamená, že to jsou vlastně víc produktů, který dohromady jsou třeba jeden typ nějakého telefonu, ale liší se barvou a typicky velikostí úložiště.
Jo. Takže některé věci ta umělá inteligence jako zatřídí sama, když třeba je plně shodný název, tak ona už ví. To párování to už dělá typicky umělá inteligence, i když máme možnost tam udělat nějaký ruční override, ale to zakládání produktů v tuhle chvíli vždycky dělají lidi, ale je tam nějaký další vyhodnocování schody, pokud máme třeba víc nabídek, co mají stejný EAN nebo stejný produktový číslo. Mm-hmm. A nejsou napárovaný na žádný produkt, tak to se objeví jako zhluk a pokud ty nabídky jsou dostatečně zajímavý, protože těchhle zhluků jsou statisíce, miliony, tak pak se na ně někdo podívá a řekne, jo, tohle je zajímavý produkt, ten bychom měli založit. A pak ho založí a můžou se na ně napárovat ty nabídky. Kolik zakládáte tak těch produktů třeba denně, nebo týdně, nebo měsíčně? Vůbec jako řády? Řády, řekl bych tisíce. Tisíce jako měsíčně, neznám, denně. Spíš denně, víš, všechno. A 30 lidí to musí být. No tak jako zase počítám, že se úplně neflákají, ale fakt jako nevím, kolik to je. Zase samozřejmě to je, kolik času vám to zabere, se liší, co to je za produkt. No, jasně, pokud je to škubačka drůbeže, která má prostě jenom pár parametrů, tak to máte hned. Pokud je to telefon, který má 67 parametrů, který asi chcete, aby byly dobře, jo. Který musíte někde ty produkty, jo. Napsat tomu nějaký popisek. Záleží na tom, jak složitá ta věc je. Mm-hmm. A máš hlavě nějaký jako počty, ty jsi říkal stovky milionů, ale to jsou že jo, to jsou ty nabídky. To jsou ty nabídky a tam jsou duplikáty. A když to potom jako to nejsou, jsou to nabídky jiných e-shopů stejného produktu. Jasně, no. A těch produktů jako takových nebo parametrů máš nějaký jako číslo zhruba? Produktů jsou podle mě nějaký miliony. Jednotky milionů. Zase ne všechny se prodávají, mm-hmm. protože jo, produkt vám může zastarat a tu Nokia 6110 už prostě dneska nikdo neprodává. Ale škoda. Hodně jich tam je. Jasně. No a potom teda jedna věc jsou teda ty nabídky, ale pak tam asi máte nějaký recenze. Obrázky jsou asi zajímavý, ty berete jakoby od těch dodavatelů těch nabídek, nebo to je to z jiného? Jsou tam dva zdroje, jednak ten e-shop nám dává nějaký obrázek nabídky, třeba spoustu nabídek si můžete najít, i když nejsou napárovaný. Jsou unikátní věci typu, já nevím, svetr, co má vaše babička ve svém e-shopu, protože máte high-tech babičku, tak ona plete svetry, každý je unikátní, má tam nabídku, tak to nebudeme párovat, ale můžete si najít prostě ten konkrétní svetr a koupit si ho, i když není napárovaný na produkt, jako jednotlivou nezařazenou nabídku. Takových věcí tam je hodně a asi ne na všechno má smysl dělat produkty, jako jedny konkrétní součástky do katalyzátorů, autodíly a tak, to je jako hodně široká věc, ani jsem netušil, kolik existuje autodílů. Tak na jedno auto tisíce. No, ale jako jsou e-shopy, které mají prostě miliony miliony takových nabídek. Oni to importujou od těch dodavatelů a vlastně to objednávají. No, že vemou nějaký katalog, ten překlopí do toho feedu a to tam pak máme my. A většinou v tom katalogu jsou nějaký obrázky, takže my vlastně ve chvíli, kdy zakládáme ten produkt, můžeme přidat obrázky od těch e-shopů, nebo potom jsou jako, můžou se najít na webu výrobce, nevím, kde všude to hledají. Taky třeba Svaz českých knihkupců a nakladatelů má datový feed, kde si můžete najít obálky a počty stran a takovýhle věci, takže tyhle katalogy my taky využíváme. No zrovna i těch knížek musí být mraky, no. Že jo, to je. Tam je vtipný u těch feedů, když potom je jenom jeden dovozce do Česka a tvrdí, že má nějaký zboží skladem a teď je prostě 30 e-shopů, který to nabízí a člověk se zeptá, objedná o jedno a říká, omlouvám se, nemáme to, tak to zkusí u druhého, u třetího a všichni to mají furt ten samý jeden produkt, který není, že jo. No, nebo to je jeden dovozce, který to má ve skladu a všichni ostatní to přeprodávají od něj a no, záleží se to. A když to má skladem, tak je to v pohodě, tak si člověk objedná a dostane to. Ale když to nemá skladem a byla to chyba, typicky rezervace nebo nějaká prostě reklamace a zaudali to bylo na blbej sklad, tak potom člověk jako vyzkouší 6 e-shopů a ani jednu to nemá, protože to je furt ten samý jeden blbej produkt. No proto třeba ve feedu zboží můžete uvést, jako tady tuhle mám třeba nějaký pobočky, protože my jsme napojení na firmy.cz, stejně jako mapy jsou napojení na firmy.cz, tak tam jsou nějaký pobočky a my víme o těch pobočkách a my, ten e-shop může říct, jo, tady tuhle tu položku fyzicky mám tady na téhle pobočce, takže ve chvíli, kdy přijdete na zboží, tak si můžete vyfiltrovat i věci, které jsou fyzicky k dostání. Třeba v nějakém okrese nebo někde, jsou tam mapičky, krásné věci. Používáme mapy, děkujeme, jsou skvělý. A my jsme občas zjišťovali, že třeba je e-shop, který má, já nevím, 100 000 položek, protože je to nějaký knihkupectví, a u každý uvádí, že jí má fyzicky na všech svých 40 pobočkách.
tak já si divím, jako jak to knih vůbec musí být velký. A nebo jako má trošku ten zvětší dopad. No, oni nikdy to asi to neuvědomují, co to všechno znamená, no, ty zákazníci. No, že... jako to nám třeba říkají jako obchodníci, že zboží je celkem složitý produkt jako na prodej. Hmm. Protože musíte mít strukturovaný data, musíte mít nějaký přehled o tom, jako, co máte skladem. Když chcete, aby ta vaše prezentace na tom webu za něco stála, tak tam musíte mít zase další strukturovaný data s cenama dopravy, který si musíte vzpomenout, že máte aktualizovat, nebo je přetáhnout z vašeho e-shopového systému, což je podle mě další peklo, co spousta lidí nedělá. Takže to tam nějak dá a občas je prostě pro ty inzerenty jednodušší vlastně to tam dát jako nějakou řádkovou reklamu PPC a nemuset se s tímhle otravovat, ale myslím si, že pořád ty rozšíření data, který přinášíme přes to zboží, dává celkem smysl pro spoustu uživatelů. Hmm. No, taky hodně, hodně těch e-shopů jako maskuje, že to zboží vůbec nemají skladem, protože mají třeba dostup do 24 hodin nebo do 12 hodin a tak prostě říkají o všechno, co má třeba jeden z jejich dodavatelů, že to mají všechno skladem. Jako. Skladem u dodavatele, to je taky krásný. No, to je ještě, jako, takhle, to je ještě pozitivní, že to tam jako dávají tuhle tu dostupnost a dost často říkají, že to prostě oni mají skladem, protože to prostě do 12 hodin expedujou a pak, nebo jako pracovní dny a pak prostě se tváří, že to mají skladem, protože jinak by nic neprodali. Jako. No, to si myslím, že se vám projeví na recenzích. Že pokud to těm lidem jako oni jsou to schopní, jako když to prostě do dvou dnů jako do dvou dnů doručený, tak ty recenze si myslím, že to zvládnou v pohodě jako. My to s klientama jako řešíme, vysvětlíme, že by to tak úplně být nemělo, ale oni samozřejmě dělají. Tak jako mě jako zákazníka, pokud to jsem schopný do druhý den dostat, tak jako mě to vlastně musí, celkem nezajímá. No. Je fakt jako, že mám tendenci preferovat e-shopy, kde to třeba budu mít ten den večer. No to my co nežijeme v Praze, tuhle tu možnost nemáme. No ano, je to těžký prostě v těch periferiích, ale doufám, že to tam čase dostane. Vždycky dávám příklad Tesco. K nám jezdí jenom proto, že jak jsme tak malí, že nemáme vlastní PSČ, ale máme ho od vesnice, která je 8 km daleko. Takže Počkov. Takže ne, tak radnice, takže tam jezdí jako teda Břasy, takže k nám jezdí, ale do města, který je větší a trochu mezi náma, tak tam nejezdí. A vtipný bylo úplně poprvé přijeli si o hodinu a půl později, protože když měli najet na přívoz tím nákladňákem, tak neměli odvahu jako. Ale on mě normálně převez. A k vám jezdí jenom přívoz, jako? Ne, a to je to kratší. Ale jenom pro odvážení. Takže od té doby mají v Plzni nastaveno, že nesmí jezdit přívozama, aby jako navigace nevedla. Tak jo, tak no. Zpátky. Zpátky. Zase to vrátím. To je pak téma samozřejmě pro plánovač a otázky volby. Plánovač to dělal dobře. Já mám takový dotaz, ty jsi říkal, že vlastně se 6 let na zboží, je to tak? No, seznamu a na zboží, já jsem prostě přišel a tam mi řekli, přihlásil jsem se na mapy, to teda musím přiznat, ale tam mi nabídli, prostě pojďte na zboží a jsem řekl, tak jo. Tak tím pádem já jsem na mapách, ale teda díl než 6 let. Tak to jsi byl ty, co řekl, že podle knál nepojde. Podle mě si tam byl, ale řekli, pojď na zboží a já jsem zjistil, že to je úplně skvělý. No a za těch 6 let, v čem vidíš jako největší posuny, nebo za to, když se podíváš jako zpětně? Technologicky asi přechod do kontejnerů a vlastně těch cloud-like nasazovacích věcí, jakože ve chvíli, kdy jsem přišel do seznamu, tak to vypadalo tak, že byl jako release, co se dělal jednou za 14 dní, že se sepsal nějaký dokument, jako dělali se debianí balíky, ubalte tady jsou tyhle ty balíky s těma verzema, ty nasaďte tady na tyhle servery, protože už tehdy všechno v seznamu běželo duálně, takže každá MySQLka měla nejmíň 4 repliky, ze kterých se to zapisovalo se do v jednom datacentru, že to bylo jako master, pak to šlo na slavy, takže to už tam bylo, ale celý to spočívalo v tom, že se vlastně něco nasazovalo do testu a do provozu šly věci jednou za 14 dní, což se často stane, že jako nevíte, co vlastně v tom provozu pak se objeví, když to nasadíte až někdy, třeba dokončíte to ve středu a nasazuje se to ve středu až další týden, Bůh ví, co z toho zejde. Teď už jsme se u drtí většinu komponent posunuli do stavu, kdy běží v Kubernetu a jsme schopni to CIčkem prostě nasadit tím, že to kompitnete, otagujete a to CIčko to dostane až rovnou do provozu a za chvíli to víte, co to dělá, což podle mě jako ohromně usnadňuje práci. A to děláte jako postupně, že třeba běží na 10% serverů a podobně? Tohle reálně neděláme. My to u některých věcí jako máme staging, ale většinou to
prostě pustíme celý, protože víme, že to funguje. Protože my si to jako testujeme, jsou tam unit testy, máme testovací prostředí, kde většinou, pokud se to vysype, to vidíme nějak. A nasazuje se to jako unblock, není jsou to jako microservisy, které by měly jako separátní... Jako celý zboží? No to se ptám. Ne, ani náhodou. Jsou to microservisy. Je to, ne, že... může, ano, říkejme tomu microservisy, je to asi stovka komponent, který běžejí prostě v různým pospojovaným. Jednou, když jsme si to malovali, to bylo asi jako... Podle mě 2-3 roky zpátky bylo to taky obrovský kus papíru a pak zastaral. Takže už to nemáme namalovaný, ale jsou to jednotlivý komponenty. Takže ta reaktivní webovka, která je vepředu, to je jedna věc, když jsme ještě tak před rokem, to byla prostě Nginx, co vydává statické stránky, který si pak sahají na nějaký API, což je zase jiná komponenta, která, když chce recenzi, tak si sáhne do boxu, který řídí přístup k databázi, kde jsou recenze, a ta komponenta si sáhne do databáze, případně má ještě nějakou cache u sebe, z těch záznamů v databázi zjistí, zagreguje prostě, kolik to má hodnocení, jaký tam jsou recenze, ty dá APIčku, APIčko to dá, no APIčko už to přece z Nginx dá té webovce, která běží u vás, ale to je jako příklad jedné cesty. Typicky, pokud chcete něco zahledat, tak zase webovka pošle dotaz na APIčko, za předpokladu, že jste jako dokončil krok, kdy jste nevybral z našeptávače, tak to zahledáte, přijde hledací požadavek na APIčko, APIčko to pošle query korektoru, protože Seznam má skvělý fulltextový vyhledávání, ze kterého my tak nějak jako používáme v podstatě celý backend, který je přizpůsobený zboží, ale třeba jako opravu dotazů můžeme používat jejich komponentu, takže tomu to pošle, tam se to vrátí nějak oháčkovaný, očárkovaný, asi u zboží moc ne, ale upravený, zkrášlený. To se pak pošle na agregační komponentu, která to rozloží na jednotlivý hledací komponenty, kterých je asi 18 různých shardů. Ty si podívají do svých indexů, vrátí dokumenty zase agregátoru, tento pak vrátí APIčku, který k tomu přidá jména, kategorií a dalších číselníků a pošle to ven uživateli. No a jak jako zajišťuješ, že ty závislosti jsou správně splněny, jakože když pohnu s APIčkem nebo všechno se dělá zpětně kompatibilní, tak aby se mohlo to APIčko nasadit jakoby bez toho, aniž by se k tomu nasadil i ten odpovídající frontend? Jako jak, jo, jestli se to nasazuje, jestli má každý... Nasazuje se to separátně, aby jsme se zbláznili. No, takže to jako znamená, jako, že bych si musel někde postavit celý zboží úplně znova. To se dělalo, když jsem, podle mě, před 4 rokama měnila hledací technologie. Mm-hmm. Že celý APIčko a všechny ty ptákoviny zatím se pustily separátní vedle a pak se to přehazovalo nějakým AB testem a routováním requestů. Mm-hmm. Ale v tuhle chvíli to děláme tak, že vlastně ve chvíli, kdy je nějaká nová feature, co bylo poslední nový. Jo, ano, na S-Bazaru se můžete podívat na použitý zboží. Mm-hmm. Když spousta e-shopů, nebo některý e-shopy nám chtěli jako prodávat použitý zboží, to teď bude po Vánocích fajn. A spali ho na zboží, což se nám nelíbilo, protože byly podmínky, že to musí být jenom nový, protože jako najdete iPhone, je úplně nejlevnější, že ho prokliknete a sakra, no, tak to chcete. Takže jenom nový. Takže nově jsme tam přidali feature, že ty e-shopy můžou inzerovat i rozbalený, vrácený, repasovaný zboží. Takže to vypadá tak, že jako ve feedu se objeví nějaký XML nový tagy, e-shop to začne posílat a ten postup vývoje vypadá tak, že začnete nějakou databází nabídek, kde si proto přidáte políčka, to je zpětně kompatibilní, pak přidáte do robotů, který ty věci stahují, aby to tam mohli uložit. Ještě předtím upravíte všechny ostatní komponenty, aby na tyhle nabídky nesahaly, protože jinak se vám to rozsype. No, jasně. Takže upravíte komponenty, co by mohly sahat na použité nabídky, aby je ignorovali, pak upravíte roboty, slavnostně vyhlásíte e-shopu, možná to můžete posílat, chytnou se 2-3, ale aspoň máte něco, na čem to můžete testovat. Mm-hmm. Pak postupně upravujete komponenty, které to dávají do hledání. Takže myslím si, že ty hledací věci se nasazují víceméně celý dohromady, ale zase to běží mezi nima v Google protobufferech, které jsou zpětně kompatibilní, takže to upravíte v té spodní hledací věci, v té vrchní hledací věci. Mm-hmm. A pak to dáte do APIčka, kde
který vystaví vlastně S-Bazaru, na kterých to ukazujeme, protože tam jsou lidi zvyklí chodit pro použitý věci, tak APIčko zahledá tady těmhle upravenýma komponentama a vrátí použitý telefony, použitý kola, co chcete. A zároveň APIčko je upravený tak a ty fulltextové hledací věci jsou upravený tak, aby ve chvíli, kdy hledáte ze zboží, je vám to nevrátilo. Mm-hmm. No a máte nějaký jakoby procesy na to, jak teda řešit nebo zajistit tu zpětnou kompatibilitu, nebo pak třeba i na ten staging se to nasazuje v tom pořadí, jak to pak přijde na produkci, že protože tam někdy stačí, aby se to pořadí jako prohodilo a už může být, aby to bylo jenom na lidech, ta zpětná kompatibilita, tak vím, že já s tím taky jako třeba bojuju, kdyby mě... Jo, ten proces je, že to nasazujeme co nejrychleji. Jo, to znamená, že ve chvíli, kdy vy upravíte tu databázi, už to máte všude, protože my se snažíme zase jet agilně, asi bych řekl, že používáme Scrum, a ve chvíli, kdy si rozpadnete nějakou obří projekt, řekněme i tomu projekt prostě použitý zboží na zboží, tak si z toho děláte nějaký user story a první user story je, e-shopy nám můžou posílat použitý zboží a nic to nerozbije. Takže jeden z vývojových týmů se na to vrhne, upraví databázi, nasadí to. Nic se nestane, ale už je to všude. No, máte změněnou strukturu databáze, pak upraví ty další komponenty, to můžete nasadit, v tu chvíli to nasadíte a máte toho z krku. Máte to hotový a nesušíte si, a to je, abych se dostal teda k původní otázce, to je ta změna oproti tomu, jak to běželo tady dřív. Prostě ve chvíli, kdy doděláte ten kousek, ho nasadíte do provozu. A pokud něco rozflákáte, tak si toho všimnete velice rychle. Typicky si toho všimnete ještě v testovém prostředí. Pokud máte opravdu smůlu, tak si toho všimnete velmi rychle po tom, co se vám to rozbije v tom provozu. Testováno na lidech. Což se nám samozřejmě nikdy nestává. Tady jsme upřímní, jako v Kafemlenku. Tak... No to se nám stává, ale kdyby se to... Ale už myslím si, že celkem málo. Ale kdyby se to stalo, tak si toho všimnete celkem brzo, protože za váma začnou chodit lidi, budou na vás protivní, to nechcete. Takže většinou si to otestujete ještě na tom testu a pak to máte v provozu a stavíte na tom dál. Ale není to, snažíme se jako nestavět si nějaký hromady věcí, které čekají na to, až se releasenou, protože z mýho pohledu, což můžu vlastně říct jako vedoucí vývoje zboží, každá taková hromada, kterou máte, je něco, co vás pak pokouše. No jasně. Takže kolik vás je teda, nebo kolik třeba, tam jedna věc je, když by to byl jeden tým, tak to dává jako série, když je víc týmů, tak už jako možná třeba o sobě někdy úplně nevědějí, a můžou tam se někde nakřížit. Zboží má tu výhodu, že ještě poměrně malý, takže v tuhle chvíli na zboží jsou tři jako vývojový týmy, kteří se spolu celkem baví, že máme. No, říkejme tomu Brno, jsou v Brně a tam je jeden tým, který má nějaký ranní stand-up a pak jsou dva pražský týmy, který mají stand-up chvíli potom a tam vždycky přijde nějaký Brňák a můžeme si, pokud se chystáme něco rozflákat, tak si to řekneme, anebo si to napíšeme, protože už v tuhle chvíli máme komunikaci přes MetaMouse, což je jako Slack, jenže je open source. takže to si napíšeme a většinou často se tam objeví dotaz jako hele, tady je něco jako v masteru, můžu to nasadit a dneska teda přišla odpověď, ne, ještě je to trochu rozbitý za hodinu, jo, už je to v pohodě. A ty týmy jsou kolik lidí? 4, 5, 6 lidí. Jo, což je optimální. Jo. Podle mě je to optimální, takže pokud by se nám stalo, že se nám v tom týmu rozmnoží lidi třeba náborem, tak ho prostě rozpadneme na dva. Mm-hmm. Pak už dovedu si představit, že ty synchronizace budou složitější s rostoucím počtem týmů, to bude určitě zajímavý problém. Mm-hmm. A jak máte ty týmy postavený? Vertikálně jako na konkrétní funkcionality nebo? Snažíme se to dělat tak, aby každý ten tým byl schopný dodat kompletní funkčnost. Aha. To znamená, máme vlastně frontendový programátor, my jim říkáme webaři, webmástři, ale ve zkušenosti je to programátor, který dělá tu reaktivní webovku, případně další frontendové věci. A ty jsou vlastně v každém týmu je jeden takovejhle a prostě to dodají celý. Jo, takže jeden tým třeba řeší právě ty ingesty nebo ty nabídky? Historicky je tý,
za mě by bylo ideální, kdyby každý tým dokázal sáhnout do všeho, ale neplatí to tak, protože samozřejmě tým, který se pohybuje okolo full textového hledání, relevance a všech těch věcí, co se tam dějou, do toho má hluboký náhled a ve chvíli, kdy máte projekt, který se toho týká, je lepší ho hodit tomuhle týmu, než čekat, až se to naučí nějaký jiný. Takže zrovna třeba u toho použitého zboží tým, který má nejvíc zkušeností s ingestem, my tomu říkáme roboti, je to prostě robot, co si záhne na nějakou stránku, stáhne jí, tak dělal ten první kus a to znamená tu úpravu těch feedů a pak tým, který je skoro okolností v Brně, tak a zabývá se fulltextovým vyhledáváním a výdejem na API, tak dělal ten zbytek. Mm-hmm. Ale je to celý kus, který si řeknete, jo, tohle je hotový, opravdu jsme schopní, ten e-shop nám tady poslal nějakou nabídku a podívejte, nic se nestalo. Jo. Nic se nestalo. Ale a technologicky, ty jsi říkal, že jste se posunuli do kontejnerů, tam používáte co? My to nasazujeme do seznamátkého Kubernetu. Takže Kubernetes. Je to Kubernetes cluster, který se provozuje v Horních Počernicích a pak je druhý někde v Naganu, datovém centru. Aha. Ten je podle mě někde jako na Žižkově. Jo. Naganu. Naganu. No to druhý centrum se jmenuje Kokura. Podle. A to Naganu se jmenuje centrum toho ne? To je Outučka. Je to Outučko, Kokura už je vlastně čistě seznamácká. No. Takže to je už dlouho. Naštěstí ty doby, kdy jsem jezdil do serverovny, tu jsou pryč. No, teď už jenom to pošle to do nějakého automatu, který to nasadí a postará se o to, že ta komponenta fakt naběhne, což je z části odpověď na otázku, jestli se nasazuje na 10% nebo tak. Já jsem měl příležitost přičuchnout jako k tomu, jak funguje třeba seznam e-mail a tam to opravdu tak dělají, že ještě mají nějaký statický servery, protože když máte komponentu API, která něco přitáhne ze sítě, přežvejká to a pošle to někam dál, tak to se do Kubernetu nasazuje dost dobře. Jako ve chvíli, kdy máte věc, která drží prostě hromadu e-mailů, tak to asi nejste schopný prostě pustit na čisto někde jinde, protože vám budou scházet ty e-maily. Takže tam to fakt dělají, takže prostě vemu jeden server na tento pustěj a kouknou se, jak to funguje a pak to případně dělají dál. Ale u zboží a těch komponent, které jsou v podstatě bezestavový, tak tam, když to funguje v testu, v podstatě identický kontejner, tak musí to být ošklivě rozbitý, aby se to rozbilo v provozu a ne v testu. A potom teda používáte React, a to je server-side rendering z Reactu, nebo? Teď se přepisuje webovka zboží na server-side rendering, používá se tam Next. Jo, Next. A ta část toho serveru, ty apička, to děláte taky už dneska v Node, nebo? Je to Python a C++. Python a C++, okay. Tam jsou, většina toho Pythonu jsou to interní jak seznamácký, přece jenom ještě trošku starší servery, ale stále krásné. To jsou vlastně FastRPC, se ještě používá, nebo REST. FastRPC je seznamácká RPC záležitost, která je to jako XML RPC. Ale lepší, ale rychlejší. Je tam fast, protože je to binární. Je to fast. To je to jako binární XML v podstatě, no. Takže ten přenos dat je jako úsporný. Je takové faster RPC. Je to XML RPC, takže nějaká struktura pošlu tam, dostanu zpátky. To jsme vlastně... To je jako open source podle mě. Takže... No ano, je to open source technologie přibližně z roku 2007, ale to bylo prostě ještě dřív, než byl cool JSON, tak my jsme používali tohle a ještě nám to někde zbylo občas. Binární protokoly jsou super. Jasně. No, ale tak třeba ty fulltextové záležitosti už si mezi sebou posílají pro to buffery. Mm-hmm. Jasně. A ještě nějaké technologie, které jako používáte z nějakých, třeba co se týče nějaké databáze? No, já mám hrozně rád Elasticsearch. To jsme začali používat před několika lety, takže to byla verze 2.3. Mm-hmm. A přetáhli jsme na to statistiky, které tehdy byly jako v šílené struktuře jako pyramidově agregovaných MySQL tabulek. Mm-hmm. A to jsme přehodili do MySQL a prostě to tam nacpete a stačilo pak udělat denní agregace a všechno běželo krásně. Takže z toho mám radost. Já tu technologii mám fakt rád. Nepoužívám ji teda na hledání, ale jako databázy pro vlastně různý logy pro kliků a těchto z těch podobných věcí. A teda ty produkty a třeba to facetové vyhledávání a to je vlastně poháněný čím? Produktová databáze, to je, a nabídky, ty jsou v MySQLkách.
Teď hledáme, do čeho přetáhnout nabídkovou databázi, protože jsme zjistili, že už se to nevejde do jedné MySQL, tak to budeme asi nějak šardovat. Objevil jsem věc, co se jmenuje Vitesse, zatím mě celkem nadchla, je to věc, co umí automaticky šardovat MySQL. Je původem taky podle mě jak z Google nebo open sourceovaná technologie, na který běžel YouTube, a to vlastně je sada nějakých proxin, která se zvenku chová téměř jako MySQL, ale je interně šardovaná. Mm-hmm. Je to jako celkem elegantní. A to jsem myslel, že právě se znovu už používáte, někde jsem na to narazil. Tam se používají šardované databáze, ale jsou řešení na aplikační úrovni. Aha. Je to proto, jako, to je třeba jako důvod, že historicky před spoustou jako databází je nějaký RPC server, mm-hmm. který, kdyby jsme chtěli, umí zajistit tohle šardování. Mm-hmm. Ale v tuhle chvíli, když existuje něco, co to umí dělat, aniž bychom si to museli psát sami, tak podle mě stojí za to se na to podívat. Mm-hmm. Je možný, že to bude fungovat. Jo. A tu MySQLku tady máte spíš jako historicky, nebo... Protože třeba jsou u nás a... ve Forestu taky právě, my jsme na MySQLce a vždycky říkají, proč nejste na Postgresu, teď ta MySQLka prostě ta zaspala domů. Jako a... Na takový ty jednoduchý dotaz a odpověď je jako výrazně pomalejší. Samozřejmě potom, když už jsou dotazy složitější, tak nám dával vždycky jako rychlejší jako výstupy ten Postgres, protože u MySQL byl, já teda mluvím jako 15 let stav, kdy ten plánovač nebyl tak dobrý. Tam v podstatě u MySQL záleželo na pořadí joinů, protože on vlastně podle toho mu to vycházel. Jo. Když to ten Postgres si... Ten je moc chytrý, no. Ten na to chytrý a ten si to prostě jako přeházel sám, ale u toho MySQL jsme fakt zkoušeli ty dotazy, prostě jak ta složitost se mění podle pořadí. Jako. Já myslím, že to je hlavně historický důvod. Jako, že dřív tam byla MySQL, a teď tam je a buď můžeme dělat nějaký hezký věci, jako jsou dárečky na webu, nebo prostě... Je tý zboží, co si můžete koupit znova, nebo můžeme strávit 5 měsíců tím, že to budeme přepisovat na Postgres a co uděláte ale radši. Mně přijde ale MySQL jako na tohle použití docela dobré. Ale jako teď je docela zajímavý, nevím, jestli z toho postřeh vyšlo na Hacker News článek odborce, který je z MySQL týmu. Ten, co který, odešel a psal, jak je to úplně na prd. Úplně strašný rant, že to je prostě Zevins takový bordel, že už prostě ztratil nervy, jako že bude dělat něco, co ho bude bavit víc. Jo, já myslím, že v seznamu se historicky většinou zase používá MySQL, jsou nějaký prostě alternativní menšinové služby, které používají Postgres, třeba proto, že tam, já nevím, ono to, je to relativně dobrý na nějaký geografický, jako geografický data, tak pokud máte třeba něco, co se snaží mít mapy nějaký nebo tak, tak tam může být ta Postgres použitelná, ale jinak nevím, jestli to má smysl. Jako... Já myslím, že fakt, když je tam jednoduchý jako lookup, tak ten MySQL má větší výkon. Prostě. A zase proč na to používat MySQL, že? Dneska už jo, no. Jako bývaly doby, kdy moc nebylo možností, dneska je to... My jsme třeba jako zjistili, čím se dostávám k dalšímu kroku celého toho žvejkání, je vlastně fulltextový engine, který je postavený na tom, co vyvinul v seznamu fulltext. Mm-hmm. A z toho se vlastně vydávají kategorie, hledání. Vlastně když přijdete na zboží a kouknete se do kategorie mobilní telefony, tak to je interně fulltextový hledání, který hledá dokumenty, které mají někde poznačený, jo, jsem v kategorii mobilní telefony, se řadí je místo textové relevance tím, jak je to krásný mobilní telefon. Mm-hmm. A pak se to vyplivne ven a tam jsou různý parametry, který to zagreguje, projede si to kategorii, podívá se, jako kolik jich je růžových, kolik jich je zelených, kolik jich je androidů, z toho vám to vybere ty filtry, který tam máte. Ty facety, no, je to. Jo, facety se to jmenuje, to je... Mm-hmm. Vlastně e-shopový termín. No, my jsme vlastně taky e-shop. Takže ty facety, to tam udělá, to vám vyplivne ten fulltext, když to zakliknete, tak se přidá další term, virtuální term do hledání a fulltext vám vyplivne růžový telefony. Mm-hmm. No. A když chcete tady tenhle ten fulltextový index nějak jako pravidelně plnit, tak potřebujete databázi, ze který jste schopni ty data vylejt co nejdřív. A my jsme zjistili, že tam mají s tím MySQL klíč, když jedete tohle primárního klíče, to prostě dostanete rychleji, než z něčeho krásného, jako je Elastic, kde bych to nejradši držel, my je tam taky držíme, protože si hledáme na backendu občas. Ale prostě ty nabídky z toho nevylejete tak rychle. Mm-hmm. Takže primární úložiště je teďkon MySQL a zase asi ještě nějakou dobu bude pod tím Vitesem, jestli bude Vites fungovat. Jo. Tak ono dneska, když má člověk ty odvozeniny z těch primárních dat, tak je docela jako v pohodě mít to jako na 10 místech, no, protože ten úložiště je levný a vlastně to primární úložiště je vždycky to největší problém. No to je teďko, my máme vlastně odvození té nabídkové databáze, je tam Elasticsearch Index, který se používá třeba, když si administrátoři hledají nějaký produkt, tak
oni nechtějí asi čekat, než se to zaindexuje na web, kde tam pořád v tuhle chvíli je nějaká prodleva, která nás samozřejmě trápí, ale zatím jsme se jí nedokázali zbavit. Nebo to za to nestálo, nevím. A, tak se, to interní hledání je v Elasticsearchi, ale tam zase nepotřebujete ty záležitosti jako totálně vymazlenou relevanci, kterou jsme přece jenom schopni napsat do toho vlastního engineu. O kolik je to třeba pomalejší ta indexace v tom vašem engine než v tom Elastiku? Protože to bude asi teda ten důvod, proč ten Elastik jako v té administraci se drží, ne? No, Elastik se dělá průběžně. Tam jako ve chvíli, kdy se aktualizuje něco v databázi, tak se šťouchne do další RPC komponenty, která řekne, a tohle se změnilo, možná bychom to měli stáhnout a zaindexovat do Elastiku. Mm-hmm. A to by principálně šlo i nad tím vaším fulltextem, ne? Nebo ne? Tam by se... Principiálně by to šlo, ale je tam spousta různých drobných zádrhelů. Jakože třeba... A teď se dostáváme do zajímavý týdne, yeah. Tak to... Zádrhel je, já nevím, zdraží se iPhone. Jedna nabídka iPhoneu je dražší. Jo, a to je blbý, protože to, že ta ceny těch nabídek se promítají do produktů. Mhm. A to znamená, ve chvíli, kdy se třeba zdraží nabídka, tak musíte to zohlednit ve všech dokumentech, kde ta nabídka je. To znamená, ve chvíli, kdy vy si hledáte nějaký produkt a chcete ty výsledky, nevím, zase sáhnu, výpis mobilních telefonů, u každého je napsáno, od kolika si ho můžete koupit. No. A takže... Teoreticky ta stránka agreguje informace z několika tisíc nabídek, protože ten první telefon prodává 100 e-shopů, ten další telefon prodává taky jako 40-50. Mm-hmm. Takže jedna ta stránka agreguje informace z několika tisíc nabídek a ve chvíli, kdy se ta jedna nabídka změní, tak třeba ten se změní už nejlevnější cena toho telefonu a vy nechcete mít aktuální data. To znamená, že musíte tam přilepit spoustu aktualizací, že ve chvíli aktualizace ceny nabídky musíte sáhnout na spoustu dalších dokumentů, které se zvezou s tím a vzniká vám další blob, který připlácnete k těm datům, který máte v tom hlavním indexu. Mm-hmm. A myslím si, že ten problém je v tom, že vám bude hrozně růst ten index těch aktualizací a bude se vám to zpomalovat. Mm-hmm. Takže v tuhle chvíli to neděláme a radši rovnou vždycky uvaříme celý ten index znova. Jo, takže full reindex se tam dělá teda, jo? Tam se dělá pak každých pár minut, pár hodin, no. Full reindex všech těch nabídek a produktů. Tak ono, kdyby to trvalo 5 minut, že? Tak ty administraci, ty lidi to potřebují, jako jak to uloží, tak potřebují prostě za vteřinu si vyhledat jako ty telefony hned. Jako. Typický workflow toho admina je, že prostě založím produkt a pak na něj něco napáruju, chci vidět, že se ty nabídky, to napárování projevilo. Jasně. Pak je tam třeba nějaký nadadmin, co se na to chce podívat, najít si to a prašit mě klackem, že jsem vyplnil blbě parametr. Že ten Elasticsearch používáte místo fulltextový vyhledávání v MySQL. Jo, to existuje. Jo, to bych, no, do toho bych teda... jako existuje. No, tak může se to tak říct asi, no. Já jenom se to chtěl přirovnit. Ale vím, že historicky tyhle fulltextový... Normálně fullscale, jako, ne? No, možná tam chcete mít jako nějakou relevanci, přece jenom jako... Říkám, pro ten administrační backend jako není úplně klíčový, aby se tam zohledňovaly všechny věci, ale jako asi chcete mít nějakou rozumnou relevanci titulku a záležitostí. Co byly třeba nějaké technologické oříšky, co si řešil nebo co jste jako tím řešili v poslední době? Pokud to teda není ta kontejnerizace. Kontejnerizace jako... No, tam je, to je asi technologický oříšek. Mě byl zajímal i ty kontejnerizace, teda co byly za oříšky, jako, protože to je teď aktuální téma u všech. Teď co řešíme je kam nacpat nabídkovou databázi, no. Takže podle mě si ti to na Postgres jsme se koukali. Postgres je fajn, protože my máme spoustu kamarádů tady v Seznamu v infrastrukturních týmech, který nám třeba poskytují nějaké věci jako službu, že dobře, vy děláte jako ve veřejných cloudech, takže vy si naklikáte tu MySQLku, my do někoho kopneme a on nám ji udělá a taky už se spravuje sama. Z našeho pohledu, tak podobnou službu nabízeli u Postgresu, ale mám pocit, že tam ten sharding taky jako nefungoval úplně tak, jak bychom potřebovali.
to je všechno vždycky aplikační, nebo nějaký proxy jsou, ale no, koukali jsme na nějakou proxy, co se jmenovala Sharding Sphere, což je nějaká javová záležitost, která taky jako to podle mě úplně nedávala, takže teď máme ten Vitess a ty, který jako postavíme jako proxy nad MySQLkama, který nám zajišťuje infrastruktura. A hold, když to bude něco jako extrémně potřebovat extrémní výkon, tak si sáhne přímo do těch MySQL pod tím, což vlastně ten Vitess umožňuje. Jeho primární režim fungování je, že si jako v nějaký ohrádce jako prasátko pustí tu MySQLku a tam si ji obhospodařuje a dodávají dumpy a tak, ale je to napojit na nějakou jako upstreamovou databázi. A ta infrastruktura teda u vás funguje. Dobře, já vím, že nedávno jsem byl na meetupu od Heuréky a ty právě migrujou jako do cloudu. Já nevím, co vybrali, jestli AWSko, možná AWSko, nevím teď úplně. A právě jeden z těch důvodů byl, že to bylo strašně jakoby neohebný, to, že právě potřebovali nahodit novou MySQLku nebo tamhle něco udělat a trvalo to prostě jako dlouho, než dostali to prostředí, na kterým se jako mohli hrát nebo vyzkoušet novou technologii, že jo? Nebylo know-how v operations. A už byli jako zabrzděný, jako ten tým, no. Řekl bych, že know-how v operations byl jako dost porod, ale spousta těch věcí už funguje jako výborně. Neříkám jako, že všechno mám na jeden klik, ale zase ta výhoda je, že jsme schopní si spoustu věcí s nima domluvit přímo. Hmm. No, a samozřejmě já si myslím, že je fajn, jako, že můžu dělat ve firmě, která je schopná si tyhle ty věci provozovat na vlastním železe. Oni si teď už vymýšlí vlastní železo, aby takže je to nějaký blade, do kterého se cpou, myslím, že možná časem army na ty storage. A jako funguje to. Je tady nějaký náš vlastně privátní cloud. A je to Kubernetes, budeme tomu říkat cloud, když my víme, že to sedí tam jako v nějaký hale. Ale jako jsou tam nějaký zdroje, jsem schopný tam poslat nějaký deployment a objeví se to a běží to. V podstatě jediné, co nás limituje, jsou už zdroje, abychom měli dost železa, kam ten cloud jako rozšířit. No, tak občas je taky potřeba dokopat jako ty infrastrukturní přátelé, aby tam dali tu databázi, kterou zrovna chceme, když je prostě menšinová a nikdo ji nepoužívá. Ale oni pak časem ten Postgres jako nahodějí a znamená to, že Martinův tým v mapách už se nemusí starat, nebo spíš nějaký administrátoři map systémový se už nemusí starat o Postgres, protože někde jsou nějaký experti, kteří už to zajistějí a to vám dodá seznam. A máš třeba nějaký povědomí o množství jako dat, který spravujete? Jakoby, velikost těch dat, nebo třeba počty requestů, nebo to dělá převážně ten operations team a jste od toho jako vývojáři. Jako já vím, kolik to je, mohl bych se podívat, ale jako upřímně řečeno mě to ani tak netankuje. Pro mě jako prostě klíčový je, jako vejde se to na jednu instanci nebo ne, protože to určuje ten design. Aha. A jako vím, že se můžu podívat někde do Kibany, kde se mi vypíše nějaký jako 9-10 místní číslo, kolik requestů to se žvejkalo. Aha. Ale z mýho pohledu to řeším ve chvíli, kdy přemýšlím o škálování. A pak už to jako úplně jako moc zkoumat nemusím. Aha. To je jako zase další výhoda toho, že jako nemusí někdo řešit, kolik serverů si koupí tady na tohle. Prostě se zabukují nějaký prostředky někde v tom klastru a tam se to pustí. Mhm. No a ten provoz teda v týmu, není to vyloženě jako DevOps, že byste přímo v týmu měli i nějakého jako člověka z Ops jako součástí těch týmů, nebo pak jakoby co se týče nějakého jako provozu dohledu a těchto z těch věcí, to si řešíte jak interně? Nebo? Interně v seznamu určitě, záleží to je třeba jako věc, která mi přijde dobrá zmínit ohledně seznamu. Seznam není úplně homogenní firma. Máte jiné požadavky, pokud jste služba typu mapy, pokud jste služba typu zboží, my jsme jako velikostně podobní, ale nebo pokud jste služba typu S-Bazar, která se vám vejde do jedné, nevím, nějaký databáze, nevím, co tam mají. A dělá to jeden tým, který tam má produkťáka, ten mu to řekne a ten tým to udělá, jste to schopni udělat jako v jednom týmu, v jednom sprintu. Jo, nebo jestli jste prostě full textový vyhledávání nebo reklamní systémy, kde je prostě 100 lidí a už to není pojatelný v tomhle rozměru. Jo, takže každá ta služba se nasazuje trochu jiným způsobem. U zboží to funguje tak, že máme nějaký tým, dřív jsem jim říkal sysadmini, teď si myslím říkají SRE.
Ale spravujou nějaké věci, které jsou jako na nějakých OpenStackových statických virtuálech, možná ještě něco na fyzickém železe, něco je v Kubernetes deploymentech a ty se starají o ten provoz, chodí alerty primárně jim. A když se stane nějaký alert, my nechceme, aby se stalo, ale když se stane, tak toho vzbudí toho admina. A ty admini jako se v principu nebrání tomu, aby nás pustili přímo k nasazování těch provozních věcí, ale pak už nechtějí, aby my jsme tam nasadili něco v noci a ono je to budilo. Pak chtějí, aby to budilo nás, což zase ruší náš klid. Takže jsme teď dospěli ke kompromisnímu řešení, že ten admin musí kliknout na tlačítko a pak se to nasadí. Jo, takže to CI/CD není úplně jako automatický, že by se třeba mrzli do větve a za chvíli to bylo na produkci. Ale někdo musí na něco kliknout a většinou je to ten člověk, který ho to pak bude budit, což jo. V tuhle chvíli je sysadmin. A většinou, když jsou zhůru, tak se jim to daří jako do 10 minut, což za mě je v pohodě. A kapitujete ve 3 v noci. No právě že ne, jako a oni většinou na nás bývají třeba protivní. Takže to není tak, jako že bychom tam poslali nějakou hrůzu, která to sestřelí. Už, a to je za mě další výhoda toho rychlého cyklu. Ve chvíli, kdy něco rozbijeme, se to dozvíme, což nám umožňuje upravit naše očekávání a odhady, tak aby jsme se to pokusili nerozbít. Máme přístupy k provozním logům a tělem s těm záležitostem, takže i my jako ve vývoji se snažíme, no, myslím si, že máme celkem slušný přehled o tom, jak vypadají ty provozní věci a koukáme na ty problémy, které se tam vyskytnou, ale je to ve spolupráci s těma adminama, který, říkám, pořád ještě mají ten telefon, který může zvonit. Mm-hmm. Většinou nezvoní, ale může se. Hele, a ten Kubernetes provozuje taky v OpenStacku, anebo to máte samostatně? Jako jestli máte základem OpenStack nad všechno a nad tím ty Kubernetes. Já myslím, že mají ten hlavní klastr, co máme, nebo těch klastrů, co je v těch lokalitách, tak běží na fyzickém železe. Ale mají i projekt, že si můžeš rozjet vlastní klastr Kubernetes na OpenStack. Takže Kubernetes máte na tom železe fyzicky. Máme dokonce Kubernetes as a cluster. As a service. To as a service. Cluster as a service. Cluster as a service. Když se správně kopne do infrastrukturního týmu, někde se objeví Kubernetes cluster, kde si můžeme dělat, co chceme. My to nepotřebujeme, takže to dáváme do těch jako sdílených klastrů, které jsou přes celý seznam v tuhle chvíli. A jaký nástroje používáte třeba pro ty sběr logů a nějaký alerting? Máte něco svýho nebo nějaký služby? Zase, jak co, většina nových věcí má Prometheus metriky, to znamená, že A do Grafany teda potom? Je to Grafana a podle mě to pak padá do PagerDuty nebo co používají. Mm-hmm. Máte je Grafana, nad tím je Alert Manager. Mm-hmm. Z toho padají alerty, který my si stahujeme. My jsme si udělali takovou televizi, kde jsou červené věci, co svítějí, protože my máme hluboký zájem o to, aby, jestli to funguje v provozu nebo ne. Tak se koukáme na ty alerty a případně řešíme, ale to... A co tam třeba jako sledujete, alertujete, to je taková taky zajímavý jako topic, co vlastně sledovat, tak aby člověk jako toho nesledoval moc, ale zároveň všechno klíčové, co ovlivňuje. My toho sledujeme moc. Historicky se v seznamu používá něco, čemu se říká stem, což je soubor, který zapíšete, když se vám něco povede. A pak koukáte, jestli je dostatečně novej. To jsou různý cronjoby, pravidelné věci, to se teď podle mě píše do push serveru, ne, jak se to jmenuje? Push gateway, kterou zase slízává Prometheus. Mm-hmm. A pak jsou metriky typu, kolikrát to chcíplo, jestli běží nějaký věci, počty 404 errorů a takovýchhle věcí. Na ty vnější služby běží externí monitoring, mm-hmm. který zase sahá na určitý URL a kouká, jestli dostane HTTP 200 a jestli tam jsou nějaký data, které vypadají rozumně. Hmm. A zase výhoda Kubernetes je, že si tam můžete nastavit liveness checky přímo u toho. Což zase, když se vrátím k nasazení, pokud tam pošlu nějakou krávovinu, která se ani nespustí, tak se ani nespustí a se střelí do ty původní starý pody. Hmm. Takže mi tam jenom zůstane vyset nějaký deployment. Toho si většinou všimnu brzo, že to jako nedělá vůbec nic. Ale uživatelé jsou pořád šťastní. A teda, takže co se týče jako jazyků a platform, tam teda si říkal Python, C++. Říkal jsem Python, C++. A JavaScript. A JavaScript, no. XJS. Používáte jako JavaScript nebo nějaký odvození? Myslím si, že tam používají TypeScript.
že se to transpiluje. Já jsem občas chodil na pohovory s webařem a tam používali tyhle slova. Taky jsem ho použil nedávno. Jak no, já jsem taky jako, samozřejmě jako všichni jsem asi začínal nějakým PHPku a pak jako když si dělám svůj vlastní webík, tak to je ten balo, co se vrátí, takže pro mě je jako úplně kouzelný, jak se svět moderního JavaScriptu posunul k tomu, že prostě pošlete request a dostanete ho to balo. Jo, já tomu říkám, že PHPko bylo serverless ještě dřív, než to bylo cool. No, server-side, ještě dřív, než to bylo cool. No, server-side a serverless, protože vlastně ty PHPkový skripty jsou vlastně oddělený, mají, vždycky vykonává vlastně ten proces jenom jeden a jak se dokončí, tak tam žádný stav není, že jo? Jo, no, takže vlastně je to taky cloud, jako že mám, prostě objednám si to PHP Web as a Service, dostanu to FTP a tam to nahraju a přesně, vlastně se nemusím řešit jednotlivý servery, že? No, je jako proto hodně webů to PHP používá, protože vlastně tohle na tom bylo prostě fakt skvělý. Jako. No a jako pak vzniklo různý WordPressy a lidi si na to zvykli. To je stejný jako, proč používáte MySQL? To, že se nevyplatí to měnit. No, vlastně. No. LAMP. Takže no. Takových je nás víc. já jsem přešel na Postgres tak 2004, protože my jsme provozovali nějaký třeba postcard.cz na MySQL. A to se muselo v noci restartovat, jinak ten databázový server to neustál. Jo, protože my jsme měli třeba v roce 2000, měli třeba 2000 jako návštěvníků denně unikátních, což byly hrozný čísla, že jo. A někdy i třeba 8000, když byl jako vrchol. A to MySQL prostě to ne to, jako ta prostě musela se restartovat. Jako. A pak se poškozovaly indexy, takže jsme měli skript, který chodil a v noci pravidelně jako opravoval indexy. To bylo nějaký to MySQL, nebo jak se to jmenuje. A jsem rád, že už MySQL někde jako jinde to není potřeba. No to je technologie, který na zboží interně říkáme bydlo. Přijde bydlo. Myslím, že to se teď používá u té MySQLky, protože ona má tendenci občas jako si rozbít statistiky. No, no, jo, to se nám stalo, jakože jako máte tam 160 milionů řádek, to je v pohodě, a teď ono tam je 150, 140, 130, to je ještě v pohodě, ale ono to pak dospělo do stavu podle mě nějak jako pod 1000 a tam byl ten plánovač a řekl si, tam nejsou vlastně žádný řádky, to můžu udělat full scan. Přesně. To dělá, tak to dělá Postgres, když tam člověk narve moc dát a on si ještě nezaktualizoval ty statistiky, tak má taky tendenci tohle dělat. Jo? Takže vlastně, když mám Postgresí databáze a nalu tam milion řádků, tak jako pár minut trvá, než on si uvědomí, jak tam jsou ty jednotlivé i distribuce těch klíčů a začne nějak rozumně fungovat. Jako. To je nešťastný u takhle pokročilý databáze. Ne, ono to je za dvě minuty. Jako. To je, jako, když se z desetinásobí množství dat v tabulce? Já nevím, když tam naliju dump. No jasně, ale za dvě minuty už je to spravené, nebo za pět minut je to spravený. No. Jako. No dneska už ten aktualizační proces běží jako pravidelně, ale dřív se musel jako snad i někdy, jako když člověk potřeboval vyvolat ručně jako rychle. A to jsou fakt, jo. Hlavně je to asi věc, kterou úplně nechci dělat za běžného provozu. Že? No a hlavně nezde... To pak nemá jako, žádný běžný provoz. Jako, jako z deseti násobit velikost tabulky prostě není normální, jako. Jo, prostě... Ne, tak asi je to v pohodě, já vlastně proti Postgresu nic nemám, je to... Jediné, co mě na ně vadí, je, jak má, jako on vždycky pustí proces, když tam je ten klient, takže má vlastně omezený množství connection. Jo, protože prostě, jo, MySQL vlastně je jako multivláknový, takže můžu vládne prostě třeba 10 000 spojení. U Postgresu prostě nejde udělat 10 000 spojení s Postgresem, jako. Protože on prostě pustí 10 000 procesů, pro každého si dá prostě nějaký to množství paměti, který tam je daný. A no prostě ono by to šlo, že budeš mít pro každý proces prostě 10 kB paměti a no, což udělej tam něco. Takže pak se to dělá tak, protože dneska u těch webových věcí vlastně nemám jako transakce, takže se tam dává potom jako proxy, která má všechno vlastně a rozhazuje ty data. Jo, takže já mám vlastně potom těch něco jako před tím, kterýmu je jedno, kterým tomu vláknu to, jako to půlu to dám a prostě to rozhazuje. A tím pádem mi nepotřebuji 10 000, ale stačí mi prostě 200 a obsnožím klidně těch 10 000 klientů. Že jo? Prostě nějaká, musí před tím být nějaká proxy, která a to bohužel nemá Postgres jako přímo v sobě sám. Takže jo, ale tak jako... já si myslím, prostě pokud používáte Postgres, neznamená to, že jste horší člověk. Je to v pohodě. To vystříhneme. Mně to přišlo zábavné. Já myslím, že to je dobrá tečka taková. No možná ještě na závěr do týmu taky hledáte, jak se vám vůbec hledají Cčkaři? Je to ještě jako, to už není úplně mezi to top cool jazykama v dnešní době. Já si myslím, že je to skvělý. Horší je, když hledáte někoho, kdo je schopný sahat do Pythonu i do Cčkových komponent.
jako není to snadný, ale hledáme ty nejlepší z nejlepších. Teď je samozřejmě, že my se chceme jako ještě rozrůstat, stavět nový a krásnější věci. Kde a ty se... už nebudou v C++. Asi jako spíš ty frontendy budou psát v Pythonu, nebo Bůh ví, jestli se nám zalíbí nějaký jiný jazyk. TypeScript je dobrý docela. Jo, no, ten jsem nemyslel. Ale píš na ten backend, mně se líbil Rust, no, Go je prý divný. Já nevím, znám plno zastánců velkých Goučka. Ne? Ale já vždycky říkám, je jedno, který jazyk používáš, stejně to bude všechno JavaScript. No možná, no. Takže jako chceme stavět nový velký věci, takže víme, že prostě budeme muset hledat další lidi, tak obracíme se na všechny. A to je důvod, proč prostě jsme ochotní se teď bavit i s lidmi, kteří jsou třeba z Plzně. Jakože dřív jenom Praha, Brno a jinak jako ne, a teď? No teď, pokud teď se nás najde dost, tak i Plzeňák, jako pokud je občas ochotný třeba do Prahy, nebo pokud jich bude víc, že budou moct založit třeba hnízdo v Plzni, tak pak by to šlo. A co remote? Jak se na tohle tváříte tady? No, tak já si myslím, že pořád je fajn, když se můžeme potkat s kolegama v tom kanclu. V tuhle chvíli Seznam funguje v režimu, jakože kdo chce, tak píší v takzvaném remote režimu, kdy se očekává, že přijdeme do kanclu dvakrát týdně. Což je podle mě ještě fajn na to, aby jsme dořešili nějaké věci, co se dají řešit osobně, co je lepší řešit osobně. A jinak jako přes poslední pandemickou špičku jsme se prostě potkávali jenom někde na Zoomu, což taky funguje. Mám osobně trošku obavy o to, jak pak funguje nabírání nových lidí, nějaký tým, který se vlastně nikdy neviděl, jak bude fungovat. Myslím si, že jsou firmy, které to dokázaly zvládnout, ale myslím si, že pak to celé musí fungovat dost jinak a mě v tuhle chvíli dává celkem dost smysl se ještě potkávat. Já myslím, že tam je největší problém ta kombinace. Když jsou třeba někteří lidi, kteří jsou jako na místě, někteří jsou vzdáleně, tak je to jako problém. Když je potom celý tým vzdáleně, tak si to jako najde. My už jsme to myslím si, že to je něco, co jsme dokázali. Dřív to stálo úplně za part, když byli nějaký, řekněme, jiný telekonferenční systémy, tak to nešlo, ale zase s pandemií se všude rozmohl Zoom. My jsme se znovu přišli na Zoom a pak když zase první, druhá, třetí, ta jedna z těch vln opadla, tak začali jsme se vracet do kanclu, tak se tady nakoupili Zoom roomy, což je teda nějaký Windowsovský počítač, na kterým běží Zoom, ale funguje to elegantně, můžete se připojit z nějaký zasedací místnosti a jste schopni tam připojit i ty lidi z domova a dá se celkem rozumně bavit. Mm-hmm. Takže jako jde to, myslím si, že v tomhle se ty technologie dost posouvají a už je to možný. Ja, ono, že když máš část lidí jako na remotu, tak pak přejdeš do toho režimu, že i když sedíš v kanclu, tak stejně si prostě zavoláte a jedeš, jako by byli všichni remote. A pak to docela jde. Vy si fakt jako voláte ze stolu na stůl v kopozu? No, protože blbý, když jsou 4 lidi u jednoho počítače, tak je lepší, když jsou 4 lidi u každého svého a vlastně jedou všichni. No, jak tak vypadá to divně, když mi třeba takhle jsme to měli sedět tím, když mi přebíhají z boxíku do boxíku, že člověk je, já jdu někam odběh a objevil se u někoho jiného, že jo? Jo, my člověk většinou kouká. Není tolik paralelních grup, co by se potřeboval bavit v jednu chvíli, takže my prostě jdeme, vedle je tam ta zasedačka, tak ty lidi, co jsou v kanclu a chtějí se bavit s ostatníma, tak si vlezou k tomu Zoomu a... To je právě problém, když jdou si tam popovídat, protože potom přijde ten, kdo je vzdáleně jako o to, co se vlastně řešilo v té a tam ta vazba je jako horší, no. Jo, to je ono. Ale to jsem chtěl říct, že to je spíš mimo ty schůzky, jo. Že to, co se právě vůbec na schůzkách neřeší, tak se někdy řeší dva lidi, kteří jsou vedle sebe a ten, kde je remotně, se o tom jako neřeší. Tak jako pomlouvat se můžeme i na Slacku, že jo? No, vlastně, nemyslím. Pomlouvání, ale jako nějaké technické jako drobnosti, které jsou pak třeba jako klíčové, ale nedostanu se k tomu jako poslednímu. No. Takový to, že zaslechne, že někdo něco řeší a já k tomu vlastně taky něco mám. Což kdyby nebyli lidi po kupě, že jo, tak to dá na Slack. A tam se to vyřeší, ale je to prostě už zaznamenaná věc. Když sedí doma, tak si to neřeknou vůbec, jo? My to máme ve firmě udělané tak, že máme prostě celodenní videohovor, kde mají většinou vypnutý mikrofony. A některý mají kameru zapnutý, některý mají vypnutý, ale v podstatě, když někdo začne něco povídat, tak ty ho slyšíš. A buď si prostě jako vypneš, a tím vlastně řešíme tohle, to znamená, někdo tam prostě řeší, někomu vysvětluje a ostatní poslouchají. Za prvý se třeba něco dozví taky, když tam jako kdyby to bylo v kanclu, a nebo mu něco doplní k tomu prostě. Jo, a to nám neví, jako... že jsi na záchodě.
Tak většinou to máme u toho. Tohle by mě asi člověče nefungovalo. Ne, nám to funguje úplně skvěle. Já bych se cítil jako vyrušovaný, protože naopak, když já jsem v kanclu, tak si dám sluchátka, abych byl... Tam jde o to. Ale když jsi doma, tak si dáš sluchátka. Ale uvědom si, že když jsi v kanclu, tak je velký množství času, kdy něco začnou teď jako tři lidi řešit a ty jako, co se tam děje prostě. A teď vlastně oni něco ti jako řeknou a máš tam tu vazbu. A vždycky můžeš i v té jakoby doma si tu sluchátka sundat, anebo tam vypnout to, co tam oni říkají, nebo se úplně odpojit, jo. Ale vlastně my jsme měli problém, že když jsme byli doma, tak jsme byli jako úplně vypnutý a nefungovala ta prostě ta komunikace nepracovní, ale ani takový ty věci jako, hele, tady mi něco nefunguje a ty říkají, ale to se vlastně řeší takhle, to už jsem taky narazil, jo. A není, neuděláš poradu kvůli tomu, že seš neméhlo, že jo? Já to napíšu do kanálu, tohle mi zase jo, nejde, tyjo, jako, sakra, pomožte mi někdo. Ale prostě jde o to a tím vlastně, jak jsme tohle ten videohor začali dělat, tak nám to začalo jako hrozně dobře fungovat. A my jsme jako před měsícem zrušili chození do kanceláře zase kvůli jakoby další vlně. A chodili jsme jako třeba jednou týdně, jo. Mm. A teď prostě ten videohovor mě to úplně nahradil, jako, protože tam prostě, jako, samozřejmě nemůžeš tam mít 20 lidí, protože to prostě ne to. Ale když tam máš třeba 6-8 lidí, to má ten svůj tým, tak jako kdyby jsme byli v kanclu prostě, řešíš tam blbosti, jako kdyby jsi byl v tom kanclu prostě. Potřebuješ se soustředit, tak si to vypneš, odpojíš se za, připojíš se za 2 hodiny a zase jako v kanclu. Já mám pocit, že třeba jeden tým u nás má třeba ráno, že se potkají na nějakým asi Zoomu a prostě si řeší to, co zrovna chtějí, jako technické záležitosti a tak. A pak se rozejdou v klidu do svých domů. No, no. Myslím, že jsme to už všecko umleli. Možná točí no víc, než jsme původně chtěli. To se vystřihnou ty věci. Chceš na sebe nechat nějaký kontakt, třeba pokud by byl nějaký zájemce o práci ve zboží, nebo klasicky přes nějak práce v Seznamu, nebo jak to máte? No, máme kariéra Seznam.cz, možná, já nevím, kdy to bude ven, možná bude kariéra Seznam.cz/e-commerce, kde se dozvíte všechno o naší úžasné divizi. Možná tam bude i nějaký obrázek a tak. A nebo myslím si, že na LinkedInu jeden z těch Petrů Nováků asi budu já. V Seznamu se jmenuju Petr Novák 2, od doby, co jsem přišel, přibylo Petr Novák 3 a Petr Novák 4. Tak myslím si, že to je taková hezká skupinka tady. Jo, jo. Já se jmenuji Jan Novotný, mě o tom nemusíš povídat. Víte, já s tím problém vůbec nemám. No, Martine, stalo se ti to nikdy? Nikdy. Měl se komoli všichni jméno. To mě taky, no. A to by si člověk řekl, že bug taky jednoduchý krát. No, takový programátorský, že už tam vidíš prostě. Právě. To je takový nový chtip, to jsem ještě neslyšel. To byl zase bug. Tak jo, tak díky. Těšilo mě, rád se zase uvidím za 10 minut v druhém dílu. Tak jo, tak jo, čau. Ahoj.